Další dokončenou realizaci fotovoltaické elektrárny máme v Otovicích. A právě sem jsme přijeli za panem Němečkem zjistit, jak je spokojený. No tak zvedala se cena elektriky, tak jsme říkali, to zkusíme, jako kolik ušetříme, aby jsme byli soběstační, aby jsme se věnuli větším fakturám za elektriku, aby jsme byli závislí jenom na té jedné firmě a ušetří nám to rozhodně nějakou korunu. Montáž se tady řešila tím způsobem, že střídač a jističe jsou nahoře na půdě, paterka je dole na chodbě kvůli teplotám v zimě a panely jsou na střeše, to je jasný. Jak probíhala montáž? Montáž probíhala v pořádku, chlapi pracovali od rána do večera, stalo se, že praskla nějaká taška 3-4, ale tak jako to se stát může, takže na to jsme byli připraveni, že jsme měli pár tašek sebou náhradních, ale jinak žádný jiný problém nebyl. Já bych to rozhodně ostatním doporučil.